The images play with perspective. 3D becomes 2D. The various elements fuse together into a picture of the writer Franz Kafka, an anamorphic portrait. Ana je předpona, před, po nebo za, a morfe znamená v podstatě tvar. Jo, je to v podstatě zkreslené perspektivní zobrazení, při kterém divák musí zaujmout jenom určitý úhel pohledu, aby viděl ten zobrazovaný výsledek ve správném pojetí. Czech artist Patrik Prosko specializes in these illusions. His anamorphic artworks can be several meters across and take up entire rooms. Most are portraits of famous Czechs. Here we see the founder of the multinational footwear company Baťa. Tomáš Baťa je jedna z mých posledních instalací. Já už jsem tady do expozice vytvořil. A vlastně všechny ty instalace, které tady jsou, tady tyhle ty sochařské, jsou udělané vlastně z věcí, které souvisí s tím člověkem. To znamená, tady je to vlastně portrét Tomáše Bati, udělaný z bot. For weeks, Proško collected around 200 shoe soles, worn-out shoes and scraps of fabric and leather to assemble the many elements he needed for his piece. Je to jako jedna z nejtěžších vůbec jako technik, která co znám. Takže ta věc se musí týkat toho člověka. Ta věc musí mít konkrétní přesnou velikost na to určité místo. Musí mít zároveň správnou barvu, protože já vždycky modeluju vlastně světlo a stín. Potřebuju tmavý a různý přechody od stíny nebo přímo stíny. Pak ta věc musí mít naprosto přesný tvar. Every shoe is like a brush stroke. The work is based on a photo of Tomáš Baťa. This pile of computers, lamps and other electronics conceals a portrait of Nikola Tesla, the great pioneer of electrical engineering. It takes the artist about 2 months to complete a project like this. A precise sense of visual proportion is vital when assembling the elements. Vždycky, když dělám nějaký portrét nějakého světově známou osobnost, kterou všichni znají, tak musím být opravdu přesný na milimetry, aby teda byl rozpoznatelný ten člověk. Takže vlastně musím to neustále kontrolovat a vlastně pořád chodit na to místo a pořád kontrolovat, jestli je to tam správně. If every element isn't in the right place, the portrait could become a kind of caricature. Patrik Prosko exhibits his sculptures in the Illusion Art Museum in the old town of the Czech capital, Prague. The exhibition's centerpiece is dedicated to the country's most famous composer, Antonín Dvořák. The other side of this cunning double portrait made of musical instruments and sheet music depicts Bedřich Smetana. Je to vlastně jediná jako 360 pohledová věc, 360 stupňů pohledová věc, že to je vlastně socha, která se dá obejít ze všech stran a pořád se proměňuje. Jo, u těch ostatních instalací je to buď jenom na 180 stupních a vidíte jenom jeden úhel pohledu. Patrik Prosko has created 6 anamorphic sculptures to date, with a 7th on the way, due to be completed in autumn 2020.